Ne, ne, chobotnice na suchu. Minecart, co v něm je? Pocen. Další stěna ve skladu. Jestli tohle je portál, no tak mám vyhráno, já nemusím dělat bránu. Super. Jako to nemá konce, nebo co? A tady vykopávám kus skladu. Snad není pravda. A dost, pane koule. Já ještě nejsem na druhé straně, to je divný. A už jsem. A ještě jsem to mysnul o dva bloky. Lol. První hammer a premiéra, tak to. To je strašně slow. Tak ten hammer bude úplně na něco jiného. Na to, abych mohl útočit. Jo, tak to je mi k ničemu. Útok, rychlost, jo jo jo, no jo, tak nic, tak dobrý pokus. Šup, šup, šup. Jo, krumpáč, už vím, co jsem si chtěl udělat tam. Jo, na dva krumpáče, co tady dáme vypejka. No, aspoň tohle. Teď se mě to je líto. Bych musel mít asi ten jiný. Mining hammer nebude. Tak. Teďka to trošku pofrčí, aspoň to rychlejc vyšlehám. Nehrůž se dojím. Spadne na gebenu. No. Tohle zatím nechám. Já pak třeba vyskáču vejš. Jak to poupravím, to nevypadá zase tak zle. Ještě nemám dodělaný, uhlí by mohlo být zatím tady. Super, mi se líbí, že do toho vidím, jo.
No nevím, jestli mi bude stačit tenhle železný krumpáč, mám toho ještě docela dost. Paráda, ty abych neřekl, kolik už jsem toho vykopal. Dva krumpáče železný, kolik prasklo těch kamenej. Takže takhle. Dobrý, zasazeno, sklizeno. No, tak tohle se stane jenom mně. Já jdu na dřevo. A mám to jako kdybych letěl raketou ve vesmíru. Stav bez tíže. Ještě drobný vykopávky. Jo, mám krumpáč, fajn. Sice je to široký, ale přijde mi to úzký. 24 beden, nebo kolik jich bude. Spojej se, asi ne, že? Ne. No nevadí. Tady, tady. Ale on to vychází, to je pecka. Ježkovi oči, no nevadí. Aspoň prozatím. A teďka... No moc toho nemám. Za prvý. Sudy, ty se nehodí. Jednu tyčku, jo. Tak kam bych bouchnul ten bench? Já ho dám sem, to bude dobrý. Sice neuvidím recepty, ale fajn. Takže jedna tyčka a to bylo takhle, takhle. Aha, trošku jinak. Tak to je málo. Tak, teď už toho bude trošku víc. Fajn. Boom. Snad se mi to tam podaří. No, tady mi to stačit nebude. Já jsem si říkal, že to budu muset dát pryč. Tohle změním. Tak. Tak tohle bude sjíždět ze zhora sem dolů. Do nějaký úrovně a já pak z toho budu seskakovat třeba. Nebo vozit si materiál, abych nemusel tak běhat do skladu. Ne. Stavím bejsku a sklad nahrubo. Měl jsem už i technický problémy, že myš mi dělá tohleto a tak, jak když seš ve vesmíru. Což bylo velice zajímavý. Jo, to je dobrý. Si nevidím. Tak. Tady můžu mít i výtahy a jiné věci. Tak, tady. Remote. Display, kam pojedu. Kolik pater pojedu, může to být ze dřeva a tak dál. No, čistých
112 modů, co jsem si sám namodoval. Tak to, abych toho nevzal moc zase, radši. Kdybych měl písek. A kolik je? 3 ráno. Tak to je v pohodě, to bych mohl být ven. Pro nějaký nedaleko. Tak jo, stromy už vyrostly. Ty mě tady prdíš, ty půjdeš dolů. Písek, písek, písek. No, tady toho je dost. Se radši zaleze pod palmu, já pod to. Tak, další kus stěny hotovej v podstatě. No už to vypadá jako trošku sklad. Hezký. Já jsem frajer, normálně jsem to nepočítal a vyšlo mi to. Já to mám snad ve voku. Tak jo, další stěna ve skladu. No hop, a je to tam. Tadá. No a stěny v podstatě skladu základního jsou hotový a já jdu na průzkum. Schody dostavěný a hurá do toho. Ty krása. Tak tohle je železa. 4 kusy jsem vykopal, kolik toho tady ještě bude. Poprvý pořádnej. U dolu. Nice. Takže. Minecart, co v něm je? Ježiškote. Já chci otevřít minecart, ale to drope. Ale name tag, vleva, rally, sbírám, pumpkiny, já chci ale něco jiného, dobře, tak torčky, ty se hodí rozhodně. No. Nevím to, jak ta mapa co ukazovala. Další železo, tyhle, já budu konečně bohatý, budu si moc udělat brnění. Další železo. Výjdu odsaď zdravý. To já mám pod barákem spawner s pavoukama, ještě s tímhle tím, to je pecké. Výprava byla úspěšná nakonec. To by to chtělo ještě furnejsku. Ale to už udělám za kamerou. Takže páni a dámy, mějte se fanfárově, pokud jste přišli na stream, nebo jste koukali ze záznamu. Tak vám přeju moc hezký večer a díky moc za komentáře a tak dále a tak dále. Takže, už si můžu polepšit a příště budu ještě dodělávat a řešit, nebo půjdu na průzkum. Takhle, dneska, a omlouvám se, jsem nestihnul venku udělat ten terén, takže příště ve třetím streamu nebo ve videu se budu věnovat tady úpravě terénu. Skladiště plus base už má svůj nějaký prostor a nějaký řád malinko. No a to je všecko. Pa, pa.